Přízemí meziříčského zámku Žerotínu se proměnilo v jednu velkou hernu. Spolek Inspirace Zlín připravil pro děti, dospělé, jednotlivce, rodiny i školní kolektivy festival IQ Play. Interaktivní expozice chytrých hraček je rozdělena do tří zón. Zóna logických her vlastně obnáší to, že je plná různých logických her pro jednoho hráče, ale i spoustu her takových těch velkých, rodinných. Zóna stavebnic je zase jakoby plná různých stavebnic z nejrůznějších materiálů. A pak je tady baby zóna a ta obsahuje zase takové ty první logické hry úplně pro ty nejmenší děti, Montessori hračky a zvětšeniny logických her a různých stavebnic. Festival se těší velkému zájmu. Zahrát si přijíždějí zájemci z celého regionu. Já jsem přijel se svojí třídou z Nového Jičína a moc se mi tady líbily logické hry, které taky hraju doma. Na výstavě se mi líbilo Lego a hrála jsem se ještě s logickýma hrama. Je tady toho strašná spousta, jsme tady teda chvilku, že jsme všechno nestihli vůbec projít a děti to nadchlo úplně od začátku, určitě výborný nápad. Vy jste si taky sama zahrála? Ano, sama jsem si zahrála. Na festivalu se návštěvníci seznámí s chytrými hračkami od výrobců z celé republiky. Expozici doplňuje výstava o historii i současnosti hračkového fenoménu, igráčka. Zavzpomínáme na první figurky, prohlédneme si novinky a kdo má chuť, může si vyrobit a odnést domů svého vlastního igráčka. Záštitu nad festivalem přezval pan Petr Gazdík, který je vlastně radním za oblast školství Zlínského kraje. A původní myšlenka byla, že s tímto festivalem budeme jenom ve Zlíně, ale ta poptávka je taková, že v podstatě nám z toho vznikl takový putovní festival a jezdíme s ním po celém Zlínském kraji. Dokonce na podzim bychom měli vyjet i mimo Zlínský kraj až do Brna. Ve Valašském Meziříčí se festival IQ Play koná do 11. června, a to s prodlouženou otevírací dobou. Kromě pondělí si můžete přijít pohrát do zámku Žerotínu denně od 9 do 17 hodin.